samozřejmě to je soukromí, jako to jako respektuje. V čem se hrabou, že jo, a jako vidí, jako, jakým způsobem to nese. Hmm. Ono zase ti to řeknou takhle, jo. Ono každý by to nechtěl dělat, jak si říkal, že to smrdí a tak, jo. Hmm. Oni mi to vlastně jako ty věci jako nezávidějí, jo. Oni to nezávidějí, protože vědí, že já to mám za pěkný sračky, jo. No a když si pak jdeš jakoby projet tím jako autem, tak když pomineme, jaký auto teda máš ty garáži, to... No, to já nemám, já už mám víc, no. A tak jako převlíkneš se, ne? Přezvíš se, ne? Já mám samozřejmě jakoby pracovní oblečení, pak mám doma speciální sedu sprch, on to vypadá něco, jak když je reaktivní zamoření, jo, že máš první stupeň sprchu, druhý stupeň, třetí stupeň, jo, potom nakonec máš ještě tu jakoby vlastně koupelnu, když se jako navoníš a tak, to bys nepoznal, že jsem ho noci psát, jo, jako já pivku mluvím takhle jako nepoznat kama jsem, ale jinak vypadám jak pracující podvodný podnikatel, jo, to si nemyslím, je to jako... Co manželka, jako těší se, když přijde z práce na tebe? No, manželka se těší, protože přivezu prachy. No, tak to je jasný. Takže můžeš domů přijet prostě smrdlavej, ale mě, když to vykašlíš. No, to nevadí, ale manželka to vidí, prostě já ji nesmrdím, když jako, já myslíš jako to, že jo, jako, tak to samozřejmě jsem vyvolněný gentleman, že jo, no. No, tak to mě napadlo, že bys to mohl třeba dělat i na peněčku, že by ta třeba žena nevěděla, že by vždycky ráno hodil prostě tím autem, nevím, tím, co máš v garáži, jako normálně, že bys prostě vyjel, jako zároveň se převlíknul, přesednul do toho obnotu a vyjel do práce, a pak by se zase musel někde vykoupat cestou, no, to je blbý. Jako šlo by to taky, ale manželka to prostě na rovinu ví, že jo, taky. Já mám obnotu, mám hodně peněz a mám velký toho přirození, taky, že jo, tak ona je spokojená, no. No, hadici, myslíš, že rozumíme si, hadici, jako, no. No, tak ona si nemá na co stěžovat, to, že se... To asi nebudeme rozebírat, to ještě je před desátou. Ale víš, lidi se smějou, a my jsme nezapomněli, my jsme v tom rádiu, víš, a... Posluchači, aby nás tady neskritizovali, že tady mluvíme nějaký pičoviny. No vidíš, no, to pěkně, jako pěkně zabalil teda, no. No ale poslouchej, jako bylo to úplně vyčerpávající, já jsem teda... No já už nevím, co bych ti k tomu řekl, ale přijď se podívat, svezu tě na houno cucu, jo, a když se umeješ pořádně, tak tě svezu. Šlo by udělat třeba, že bychom jako dali anténu na ten hounocu, že bychom vysílali přímo jako z vozidla. To by taky šlo, jo, no, vlastně, to je úplně cokoliv. Kdybychom jako do kabiny dali ten vysílač a anténu bychom vezeli na střeše. Přivez si, co chceš, akorát manželku ti nepočím, ale jak si přivez, co chceš a můžeš si zkoušet, co chceš. Nechtěl po tobě, to je jasný. No, ale tak díky moc za zavolání, to byly vyčerpávající informace, my tady celý večer jako mluvíme o tom hovnocucu.